Takže dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám u svého dalšího videa. V dnešním videu si řekneme něco málo na úvod k problematice počítačových sítí. Řekněme si opravdu takový hrubý základ, jelikož počítačové sítě je téma, o kterém se dá opravdu mluvit hodiny a hodiny. Obsahuje mnoho aspektů, o kterých se dá mluvit. Ale v tomhle videu se chci opravdu zaměřit na ten úplný základ. Což znamená, řekneme si, co to vůbec počítačová síť je, co vlastně obsahuje, proč vlastně vytváříme počítačové sítě, řekneme si nějaké jejich rozdělení, ať už z hlediska velikosti, tak z hlediska nějaké topologie neboli uspořádání těch prvků v té síti. A nebudu zde v tomto videu mluvit o TCP, IP a ISO osy referenčních modelech. Nebudeme zde probírat konkrétní síťové vrstvy, konkrétní protokoly na nich, to si potom necháme až do těch dalších videí, ale dneska mi jde o to podělit se s vámi vlastně o ten úplný úvod. Tak, jdem rovnou na to. Takže, co to vůbec nějaká počítačová síť je? Mám tady zase napsanou nějakou definici. Počítačová síť je propojení dvou a více počítačů, ať už univerzálních nebo účelových, za účelem sdílení nějakých zdrojů. Co si pod tím sdílením zdrojů můžu představit? Může to být nějaký, takže typicky, že jo, může to být nějaký, to mě napadá hned, asi to vás napadne třeba ve firmách. Je to jedna sdílená tiskárna. Můžou to být nějaký sdílení data. Pod těma datama zase si můžu představit nějaký obrázky, nějaký zprávy, nějaký software, napadá nějaký výpočetní výkon. Prostě pod tím zdroj, něco z čeho čerpám, tak prostě je to vlastně sdílení toho zdroje, to znamená zpřístupnění ho vlastně více uživatelům současně. A o tom je vlastně celá počítačová síť. Jak už vás tady z toho asi napadá, tak výhodou těch počítačových sítí, ať už to vezmete z jakékoliv stránky, tak je to nějaká finanční úspora. Ať už to vezmete třeba na ušetření na lidských zdrojích, právě na té technice, tak je to prostě úspora. To je, to je taková ta definice. Samozřejmě obecně s nějakou sítí se setkáváme v životě velmi často, ať už je to právě elektrická síť, kdy právě potřebujeme nějaký zdroj, nějaký elektrický proud dostat vlastně k nám, jakožto koncovým uživatelům. Takže zase sdílíme nebo potřebujeme k nám nějakým způsobem dostat ten elektrický proud, ten zdroj. Samozřejmě s tím se pojí vlastně i to, že můžeme ty zdroje, které vlastně poskytujeme mezi uživateli, nějakým způsobem centrálně ovládat. To je jedna jako z výhod. A zároveň samozřejmě nám to umožňuje nějakou komunikaci v reálném čase. Typicky potřebuji někomu poslat nějakou zprávu. Ten člověk může být na druhé straně světa a během vlastně několika sekund, milisekund tomu ta zpráva dojde. Takže vlastně nějaká komunikace v reálném čase. Takže tak. Zase ta analogie ještě k té síti jako takové, tak samozřejmě, jak jsem řekl, je to nějaká lidská komunikace. Samozřejmě, aby se ty data dostaly tam, kam mají, což znamená od nějakého zdroje zase k cíli, tak musí něco splňovat. O tom, co musí splňovat, jak ta komunikace probíhá, tak o tom to právě popisuje takzvaný ISO OSI nebo TCP/IP model, který má právě několik vrstev, které se právě popíšeme v tom dalším videu. Ale když teda typicky chci poslat poštou nějaký dopis nebo balík, cokoliv, tak zase musí splňovat co? Tak musí mít nějakou adresu, musí mít jak vlastně adresu toho, kdo to odesílá, tak adresu příjemce. Zároveň ten balík, že jo, když ho dám na poštu, tak on putuje třeba mezi těma pobočkama až k tomu cíli. Ty pobočky můžeme si je spojit, až budeme mluvit přímo o té počítačové síti, tak s nějakýma uzlama, což znamená, chci z jednoho bodu se dostat někam a právě to jsou takzvané uzly v té síti.
a typicky vlastně ten úzel lze přirovnat k síťovému prvku, kterému se říká router. Síťové prvky obecně. Tak síťový prvek je vlastně něco, co nám umožňuje ty data, která chceme někam poslat v rámci té naší sítě, tak nám je umožňuje vlastně dostat tam, kam je chceme dostat. Každý ten síťový prvek má určitou funkci v té síti a můžeme je rozdělit v zásadě do dvou skupin. Na pasivní a aktivní. Aktivní prvky, tak oni potřebují nějaké elektrické napětí. Ten signál, který k ním dojde, ty data, které k ním dojdou po nějakým přenosovým médiu. Přenosový médium, tam si můžete představit třeba nějaký kabel, třeba ethernetový kabel, nebo to může být i vzduchem. Ty data můžou šířit vlastně vzduchem, takže Wi-Fi typicky. Tak vlastně nám, jak jsem řekl, tak potřebují nějakou elektrickou energii a vlastně podílí se nebo upravují nějakým způsobem ten signál tak, aby se dostal do toho cíle. Takže potřebují nějaký napětí, vlastně aktivně se pohybují na tom přenosu. Kdežto ty pasivní prvky, tak to jsou typicky kabely. Ty vlastně nepotřebují žádný napětí. Cílem vlastně je jenom zase dostat ty data tam, kam chceme, ale vlastně nějakým způsobem neupravují ten signál, který k ním jde. Takže to je na úvod, nějaké rozdělení. Teď si řekneme konkrétní aktivní prvky a potom něco o pasivních prvcích. Takže to je ten první aktivní prvek, který tady máme, tak je router neboli směrovač. Jak jsem mluvil o těch uzlech, když jsme chtěli poslat ten dopis, má přes ty různé pobočky až k tomu cílovému až k tomu cíli, tak k tomu nám slouží router. Funkce routeru je taková, že on propojuje dvě sítě mezi sebou. Typicky, moje oblíbené slovo, jsem zjistil z minulého videa, tak příklad je vlastně naše domácí síť, takzvaná LAN síť, takzvaná Local Area Network, vlastně s internetovou sítí, s internetem vlastně s vankem, jo. To rozdělení sítí zase oslajdu dál, ale ten router nám právě slouží k tomu, aby propojil ty dvě naše rozdílné sítě mezi sebou. Přiděluje zároveň nějakým zařízením v síti IP adresu. IP adresa je v podstatě jeden z identifikátorů, díky kterému se pozná, je to něco jako vlastně jméno toho zařízení v té síti a díky tomu se pozná, jaký data jsou vlastně kterému zařízení určena, ale o tom zase kousek dál. To je základní definice jakoby routeru. Typicky se dneska dělá kombinace, což znamená, dělají se routery, který umožňují právě připojení jak kabelově, takže přes nějaký ethernetový kabel nebo optiku, až vlastně po takzvané Wi-Fi routery, dělá se to dohromady, Wi-Fi routery na šíření vlastně vzduchem, umožňují prostě Wi-Fi. Další síťový prvek je takzvaný směrovač neboli switch. Máme dva typy těch switchů. Oba dva se liší vlastně tou hlavní funkcionalitou, kterou poskytujou. Ten L2 switch vlastně slouží k tomu, aby propojil ty koncové zařízení. Protože příklad, chceme do nějaké místnosti, vlastně ve kterých máme víc zařízení, tak chceme tam zavést samozřejmě přístup třeba k internetu, kdy samozřejmě, jak jsem říkal, internet je vlastně jedna velká globální síť, o tom se budeme bavit z hlediska té velikosti, ale chceme vlastně propojit vlastně více zařízení s naším routerem, s naším bodem, který vlastně posílá ty naše data až do internetu, někam prostě dál k tomu cíli, tak abychom nemuseli tahat několik kabelů do jedné místnosti, tak právě k tomu nám slouží ten switch, kdy my vlastně tady tomu se říká takzvané porty, fyzické porty, kdy tam právě připojíme ty jednotlivé zařízení, ale z toho routeru nám povede vlastně jenom jeden kabel. Takže zase nějaká úspora
té kabeláže. To, že je tady manage, tak to znamená, že lze se na něj připojit a lze nějakým způsobem korigovat ten provoz. Ať už třeba uzamčení nějakých portů a tak podobně. Jo, to je takzvaný L2 switch. L3 switch, tak ten se liší tím, že on už poskytuje nějakou vyšší funkcionalitu a pracuje na L3 vrstvě, což znamená, to je takzvaná síťová vrstva, tam ta předtím L2, tak ta byla, to byl takzvaný datalink nebo linková vrstva, až se budeme potom zabývat ISO 8 modelem, ale L3 switch na síťové vrstvě a on umožňuje tvorbu takzvaných VLAN. Typicky to vidíte v těch firmách, kdy potřebujete třeba rozdělit jednu velkou síť na několik částí z hlediska třeba bezpečnosti, kdy chcete třeba rozdělit, já nevím, oddělení IT, oddělení nákupu, oddělení výroby, tak k tomu typicky použijete takzvaný L3 switch. Jo, takže VLAN jsou takzvané virtuální sítě, to jsme si řekli. Dalším síťovým prvkem je takzvaný power over switch. Ten se typicky používá k napájení nějakých IP kamer, protože on umožňuje nejenom přenášet ty data jakoby v té síti, ale umožňuje vlastně zároveň ty zařízení napájet skrze ten jeden kabel, protože poskytuje právě nějaký napětí a tím pádem odpadá vlastně nutnost zapojovat ty IP kamery klasicky do zásuvky, do elektricky na 230, protože to můžu napájet s tím kabelem přes ten power over switch. Jenom taková poznámka, dávejte si pozor na to, ať se nenapojíte ethernetovým kabelem do power over switche v kombinaci s vaším notebookem ve chvíli, kdy tam je to poje na tom portu zapnutý, protože vám to odpálí síťovku. Takže na to bacha. Modem. Dneska už to bývá tak, že ten modem je součástí routeru, ale cílem modemu bylo vlastně převést nějaký určitý typ signálu, třeba z koaxiálního kabelu, znáte třeba z televizí, z antén, na vlastně specifický typ signálu, který třeba vyžaduje router. Takže tady vidíte, že je potom možnost připojit na Ethernet z toho, takže vlastně jeho cílem je nějaká modulace a demodulace toho signálu. Je to taková ta vstupní brána, takový ty byly většinou zavěšený právě na zdech těch budov a teprve potom to vedlo vlastně k tomu routeru, který vlastně sloužil k tomu nastavení a byl tím vlastně uzlem v té síti. Jo, jediná jeho funkce je prostě jenom převod toho signálu, nic jiného nedělá. Ale dneska vlastně součástí moderních routerů. Opakovač v rámci vlastně přenosového média, což jak jsem říkal, může to být právě nějaký ethernetový kabel nebo nějaký druh kabelu, v kombinaci třeba je to vzduch, takže Wi-Fi, tak je samozřejmě má nějakou maximální délku. Jo, znamená po nějaké délce potom začne mít ten signál chybovost. A já samozřejmě potřebuju ten signál nějakým způsobem se opakovat, když ho potřebuju dostat někam dál v rámci třeba další kabeláže, tak k tomu právě použiju opakovač, který mi to zopakuje, dá se říct, jako repeater, což a vlastně umožní mi ten signál poslat na nějakou zase další vzdálenost. Jo? Takže opakovač. Access point, to třeba vidíte ve školách, kdy vezmete signál, který jde právě po tom přenosovém médiu po nějakým ethernetu kabelově, ale udělá z toho vlastně jako Wi-Fi. Takže přenese to vzduchem. Jo? Funguje jako most mezi kabelovou bezdrátovou sítí. Jo? Tady si můžete přečíst nějakou definici zase toho. Takže to byl access point. Co se týče pasivních síťových prvků, tak to jsou právě typicky ty přenosové média, takže jsou to kabely, jsou to nějaký konektory, jsou to nějaký reky, zásuvky, patch panely a tak podobně, takže všechno si to řekneme, co je, takže
Rack, to je vlastně ta skříň, do které se dávají ty síťové prvky v rámci nějaké ochrany, nějaký patch panely, to jsou propojovací kabely mezi třeba tím switchem a nějakým dalším zařízením. Ono jich jako víc, jsou to právě různý konektory, ať už RJ45 na Ethernet nebo R11 na telefony, takže to jsou ty pasivní, nějaký takhle hrubý základ pasivních síťových prvků. Tak, my vlastně v rámci ty počítačové sítě jako takový, tak je můžeme rozdělovat v podstatě ve dvou směrech. Za prvé z hlediska topologie, což znamená, to je vlastně způsob uspořádání těch prvků v té síti jako takové. Takže máme samozřejmě, jak jsem říkal, ty síťové prvky a máme prvky obecně v té síti, takže znamená nějaký koncový stanice, notebooky, tiskárny, co vás napadne, mobily, chytrý telefony, právě televize, cokoliv, co vás napadne, tak samozřejmě to uspořádání právě řeší ta topologie, souvisí to s nějakou teorií grafů. Tady máme nějaký příklad z těch topologií, je to sběrnicová, hvězdicová, kruhová, stromová, síťová nebo mesh, hybridní, což je kombinace všeho dohromady, řekneme si konkrétní, specifický. Bus neboli sběrnicová topologie. Tak znamená to, že ty stanice vlastně komunikují v rámci jednoho společného média. Znamená, jsou napojeni na jednu linku. Velkou nevýhodou je, že vlastně ono je sice levná, takže v nějakých úplně jako minimálních sítích OK, ale ve chvíli, nebo malých sítích OK, ale ve chvíli, kdyby třeba najednou začaly všechny ty počítače posílat nějaký data v rámci toho jednoho média, tak by došlo k zahlcení té sítě a ta síť by spadla. Jo? Takže jo, zároveň nějaký jeden bod selhání, jakmile by došlo k poškození jednoho konce toho média, tak samozřejmě by to taky síť celá spadla. Jo, nějaká kolize dat, to tady máme k tomu. Další, takzvaná hvězdicová topologie, tu jste se možná setkali, takže mám jeden centrální prvek, nějaký router, příklad, nebo switch a vlastně router primárně, tak a jakmile třeba tady ten jeden prvek selžou ty všechny zařízení. Jo, nicméně má nějakou vysokou spolehlivost, je to snadná údržba, jo, nějaká izolace poruch, snadné přidávání nějakých dalších uzlů a nějaká nevýhoda je samozřejmě, to závisí na tom switchi nebo na tom routeru třeba případně, ale zase ta další nevýhoda je, že samozřejmě potřebuju víc kabelů, jo? Takže další kruhová, stejný princip, jeden ten spoj mi spadne mi celá síť, protože žádné kolize, jasně, no, protože to není ta jedna linka, jde to takhle, takže takhle, no a to je tohle, potom máme nějakou stromovou, zase tam je ta nevýhoda, že jsme na nějakým centrálním prvku, takže jakmile vypadne ten kořen, tak vypadnou všechny ostatní v tom stromě, jakoby. Zároveň ale umožňuje velmi snadnou škálovatelnost, zároveň zase můžu izolovat ty segmenty, větve, takže zase to má nějakou řadu výhod. Potom další topologie, takzvaná síťová topologie nebo mesh topologie, ta je super v tom, že vlastně každý zařízení je propojený s každým a vlastně v každém směru, takže zase vysoká spolehlivost. Nicméně tohle je něco, co je opravdu náročné na nějaké náklady vstupní v rámci tvorby té sítě a zároveň je to samozřejmě složité na údržbu, že samozřejmě mám toho víc, co musím jako hlídat v rámci tady té topologie. No a pak je nějaká hybridní, což je prostě kombinace všeho dohromady. Takže tak. Další rozdělení těch sítí, a teď se dostáváme k tomu hlavnímu, tak je z hlediska nějaké velikosti. To, o čem jsme mluvili tady v rámci těch domácích nebo nějakých firemních sítí, tak je takzvaná local area network, takzvaná lokální síť. Co znamená, je to nějaký
je to nějaký malej rozsah v podstatě, jo. Relativně malý rozsah. Potom další typy PAN, tak to je Personal Area Network, tak příkladem typicky PANu je třeba Bluetooth, že jo. Můžu se napojit, že jo, sluchátka propojit přes Bluetooth, takže to je typický příklad takovéhle malé sítě. CAN tak se používá na univerzitách, mám to je metropolitní, takže v rámci třeba nějakého města, vesnice. Wide Area Network, tak to je vlastně v rámci kontinentu. GAN je nějaká globální network, takže typicky internet, který je složený vlastně v rámci několika sítí, taky to je vlastně v podstatě globální síť, jo. Satelitní sítě mám tady taky vlastně příklad, takže potom ještě jeden typ, to je Virtual Area Network, to je typicky, když se chcete neboli VPN, když se chcete připojit vlastně třeba do firem skrze nějakého prostředkovatele, tak vlastně VPN je právě typem takovéto sítě, kdy to spojení je šifrované, je vlastně vytvořen šifrovaný kanál mezi vámi a nějakým dalším serverem, který teprve vám poskytuje přístup třeba do té interní sítě té firmy. Takže to je takovéto rozdělení. Tady máme něco o tom internetu, že to je vlastně celosvětová síť vzájemně propojení počítačových sítí, že umožňuje přenos dat, jasně nějakou historii, že vlastně původně vznikl v rámci vlastně USA, na ministerstvu obrany a až pak teprve se to rozšířilo, udělal se z toho jedna velká síť. Jo, takže tady si můžete přečíst něco aspoň trošku o té historii, ale samozřejmě to není účel této prezentace, takže tak. Takže to je, co je internet. Když se vrátím k té kabeláži, k tomu, jakým způsobem můžu ty data přenášet, tak jak jsme říkali, buď přes Wi-Fi, čili vzduchem, anebo právě po nějakým kabelu. Jo, a teď pozor. Když samozřejmě navrhu nějakou síť, tak vybírám takový typ kabelu nebo takový druh kabelu v rámci toho, co potřebuji, což znamená, jakou rychlost mi umožňuje a do jaké délky je spolehlivý a obecně se to budu dávat někam, kde je nějaký velký druh rušení. Těch jako aspektů je samozřejmě víc, ale my se tady budeme bavit o dvou technologiích, o dvou typech kabelů a to je právě kroucená dvoulinka a neboli optický kabel. Jo, takže kroucená dvoulinka, tady vidíte typický příklad. Typickým příkladem kroucené dvoulinky je právě takzvaný ten ethernetový kabel, nicméně dal bych si pozor na tu terminologii. Ethernetový kabel neznamená, že Ethernet je ten kabel jako takovej, ale Ethernet je pouze v podstatě dá se říct protokol, neboli takový standard, který vlastně říká, jakým způsobem ty data v rámci těch vodičů, které tady jsou vidět, mají přesně nějakým způsobem vlastně plout, nebo jít vlastně v rámci, pohybovat se v rámci té sítě. Jo, protože samozřejmě to je vlastně jakoby rozdíl mezi Ethernetem a mezi právě tou kroucenou dvoulinkou, že kroucená dvoulinka je ta technologie, neboli to je přímo ten kabel, přímo ty vodiče jako takový, ale Ethernet je právě ten standard, to má soubor pravidel, který mi určuje, jakým způsobem ty data mají vlastně tou sítí, těmi vodiči jako kdyby procházet, jo. Máme dva typy konektorů, které na tu kroucenou, samozřejmě ne dva typy, ale máme jich samozřejmě víc, ale takové dva základní RE45, to je typicky na ty síťové prvky jako takový, nebo RE11, to se používá třeba na IP telefony. A používá vlastně jenom určitou část těch vodičů, které vidíte tady. Potom existují několik typů zapojení, což znamená nějaké přímé zapojení a křížené. Přímé zapojení, že vlastně mám na každé straně stejný typ. Jo? Tady vidíte
stejný typ. Co se týká toho kříženého, tak na každé straně je různý. To je ve chvíli, kdybych propojoval dvě stejné zařízení. Nicméně dneska už ty zařízení dokážou detekovat o jaký typ jde. Takže to je tohle. V rámci té kroucené dvoulinky tak samozřejmě existuje několik druhů. Existuje třeba stěněná UTP, to znamená tady STP nebo FTP, což znamená, to použiju někde, kde je třeba nějaký vysoký druh rušení, místa s vysokým rušením, jo? Takže to je ohledně té kroucené dvoulinky. To jsou ty druhy toho, jakým způsobem vlastně nakrimpuju tu koncovku neboli ten konektor v rámci toho. Takže to je kroucená dvoulinka. To je jedna technologie, jeden typ v podstatě kabeláže, jeden typ kabelu. Druhý je takzvaný optický kabel. Jo, a samozřejmě ještě řeknu, který ještě jsem zapomněl na v té kroucené dvoulince, tak samozřejmě v rámci Ethernetu, v rámci počítačových sítí, o kterých my se bavíme, tak tam je vlastně ta maximální vzdálenost je do 100 metrů, jinak potom ten signál už má nějakou vysokou chybovost, jo. Zase se rozlišují do nějakých kategorií v závislosti na tom, jak rychle můžou, jaký rychlosti vlastně poskytujou a takže dál. Co se týče optického kabelu, tak zase tam oproti té kroucené dvoulince, která vlastně ten přenos probíhá za pomoci elektrických signálů, tak tady v rámci té optiky to probíhá za pomoci světla. To znamená, ta optika je samozřejmě poskytuje nějaký vyšší rychlosti, zároveň se používá na nějakou vysokou vzdálenost. Existují nějaký dva typy, single mode, to znamená, ta je právě dobrá na nějaký delší trasy, multimod na nějaký kratší trasy, tady vidíte nějaké rozdělení, takže to je vlastně taková jednoduchá nějaká ukázka. Tady potom ještě jsem se zmiňoval k tomu Ethernetu, že to je teda standard pro ty lanky. Jo, on může, a to je přesně to, on může využívat jak tu kroucenou dvoulinku, což je jeden typ toho kabelu, tak právě tu optiku, jo. Proto jsem říkal, aby když mluvíme o Ethernetu, aby jsme tím nenazývali ten kabel jako takovej, ale jenom vlastně ten standard, což znamená, když řeknu, používám internet, já nevím, optický, tak to není, jako, ano, myslím tím ten kabel, ale nemyslím ten vodič jako takovej, nebo to přenosný médium, jo? Takže to bych jenom chtěl, aby jsme si nějakým způsobem ujasnili. Tady vidíme i ty konektory, které používá, nás typicky zajímá ta RE45, co se týká ty optiky, tak to je zase samozřejmě jiný konektor, ale tady to jsem vlastně jako bych chtěl o tom Ethernetu ještě zmínit. Takže jo, tady vždycky vidíme, na čem je založený, což znamená T znamená, že to je založené na té kroucené dvoulice, L znamená, že je to na optice a zbytek je vlastně ten určitý jako typ, který si můžete buď někde dohledat, nebo tak. Takže dál. Tady už máme testíček, který máme na celou tady tu prezentaci. Takže jaký je základní rozdíl mezi aktivním a pasivním prvkem v síti? Tak ani když se na to podíval, tak zase říkali jsme, aktivní prvek potřebuje elektrické napětí, zpracovávají data. Jo? Takže ano, typická odpověď je Bčko. Jaká je hlavní funkce routeru směrovače? Tak je to propojení dvou různých sítí, směrování dat. Zase Bčko, koukám samý Bčko. Čemu slouží PoE, tak to je, jsme se bavili, takže napájení zařízení přes ethernetový kabel, opět Bčko. Která topologie má nejvyšší spolehlivost díky rotativním cestám, tak to je ta typická mesh topologie, kdy jsou vlastně propojeny všechny ty zařízení v podstatě jakoby v obou směrech, takže
je to C. Jaký typ sítě má rozsah do 1 km, tak to je typická domácí síť neboli Local Area Network, takže to je B. Jaký je maximální délka segmentu kroucové dvoulinky UTP, to jsem říkal, to je do 100 metrů, jo? Do 100 metrů, to znamená i ten vlastně Ethernet standard je do 100 metrů. Neboli ten standardní Ethernet, ne optický samozřejmě. Tak, to je Bčko, takže jaká je hlavní výhoda optického kabelu proti dvojlince? Tak samozřejmě za C, vysoká rychlost, odolnost proti elektromagnetickému rušení. Jo? Takže to je výhoda optiky. Jaká je rychlost standardu, ten base C, tak ta je 100 megabitů za sekundu. To je ten základní. Čemu slouží Access Point? Access Point vlastně vytváří nebo propoje dva typy signálů, nebo převádí ten kabelový signál, který jde po kabelu na signál, který se šíří vzduchem, takže na Wi-Fi. Takže v tomhle případě je to B, vytváří most mezi kabelovou a bezdrátovou sítí. Jo, takže to je Access Point. Protokoly TCP/IP, to jsme si neříkali, to tady mám navíc, ale je to C. Jo. Tak, jaký je hlavní rozdíl mezi L2 a L3 switchem? L3 pracuje na síťové vrstvě, takže je to B. Jo. A to je všechno. Takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Bylo to opravdu takový hrubý základ toho, aby jsme věděli, co to ta počítačová síť je, jaké prvky obsahuje a vlastně, aby jsme trošku věděli, jakým způsobem to funguje. V dalším videu si řekneme něco o síťových vrstvách, něco o nějakých protokolech, něco o portech a jo. Takže myslím si, že takhle na úvod to úplně bohatě stačí. Já doufám, že se vám tohle video bude líbit a uvidíme se u dalšího. Budu rád, když dáte vědět do komentářů. Omlouvám se, pokud jsem měl někde nějaký přeřeky, nebo tam bylo něco, co by se vám nezdálo, co byste vysvětlili nebo řekli jinak nebo lépe. Samozřejmě ty komentáře čtu a budu rád za nějaký váš feedback. Opravdu jsem to vzal, jak nejrychleji jsem mohl. Minimálně ten úvod, ať už z hlediska té topologie a tak podobně. Tak jo. Takže